Půjdeme dál putovat s malým princem. Dobrý den, řekl malý princ. Dobrý den, odpověděl hradlař. Co to děláš? Chtěl vědět malý princ. Třídím cestující po tisícovkách, vysvětlil hradlař. Vypravuju vlaky a ty je pak odvezou. Jedny doprava, druhé doleva. Náhle stavědlo rozdrnčel osvětlený rychlík, burácející jako hrom. Nějak spěchají, poznamenal malý princ. Co vlastně hledají? To neví ani sám strojvedoucí, na tohle hradlař. V tom zaburácel další osvětlený rychlík, tentokrát v, v opačném směru. To se už vracejí? zajímalo malého prince. Ne, to jsou jiní, odpověděl hradlář. Vyměnili si místa. Nelíbilo se jim tam, kde byli? Nikomu se nikdy nelíbí tam, kde je, prohlásil hradlař. Jako hrom kolem proborácel třetí osvětlený rychlík. Tihle pronásledují ty první? Vyzvídal malý princ. Vůbec nikoho nepronásledují, Buď tam vevnitř spí, anebo zývají. Jenom děti mačkají nosy na okna. Jenom děti vědí, co hledají, poznamenal malý princ. Když promarní spoustu času s hadrovou panenkou, je pro ně najednou ohromně důležitá. Proto tak pláčou, když jim ji někdo bere. To mají štěstí, řekl hradlař. Dobrý den, řekl malý princ. Dobrý den, odpověděl obchodník. Obchodoval s novými, vylepšenými tabletkami k utišení žízně. Když takovou pilulku jednou týdně spolknete, už vůbec nepotřebujete pít. Proč tohle prodáváš? zeptal se malý princ. Ohromně to šetří čas, odpověděl obchodník. Odborníci spočítali, že to ušetří 53 minut týdně. A co lidé s těmi 53 minutami dělají? Co kdo chce? To kdybych já měl 53 minut na zbyt, řekl si malý princ, šel bych pomaličku ke studánce. Bylo to už osmý den od chvíle, kdy mě porucha uvěznila v poušti a vyprávění o obchodníkovi jsem zapil poslední kapkou vody ze svých zásob. Víš, ty tvoje vzpomínky jsou moc pěkné, řekl jsem malému princi. Ale ještě jsem neopravil letadlo a nemám už co pít, takže i já bych byl náramně rád, kdybych mohl pomaličku jít někam ke studánce. Moje přítelkyně Liška mi řekla: Kloučku, tady už nám lišky k ničemu nejsou. Proč ne? Protože zemřeme žízní. Nepochopil, kam tím mířím, a odpověděl: Mít přítele je dobrá věc, i když brzy umřeš. Já jsem moc rád, že jsem měl přítelkyni Lišku. Nechápe, o jaké nebezpečí jde říkal jsem si. On nikdy hlad ani žízeň nemá. Stačí mu trošku slunce. Jenže on se na mě podíval a odpověděl na to, co jsem si jen myslel. Já mám taky žízeň. Tak pojďme tu studnu najít. Otráveně jsem máchl rukou. Vždyť je nesmysl jít na zdař Bůh hledat studnu do obrovské pouště. Přesto jsme vyrazili. Kráčeli jsme mlčky celé hodiny, už se setmělo a začaly se objevovat hvězdy. Pozoroval jsem je jako ve snu, protože jsem měl odžízně slabou horečku. Vzpomínky se mi zatoulaly k tomu, co řekl malý princ. Tak ty máš taky žízeň? zeptal jsem se ho. On mi ale neodpověděl. Prohlásil prostě: Voda může být dobrá i pro srdce. Tomu jsem moc nerozuměl, ale už jsem mlčel. Dobře jsem věděl, že se na něj nesmí dorážet otázkami. Byl unavený. Posadil se. Já vedle něj. A on po chvíli mlčení řekl. Hvězdy jsou krásné díky jedné květině, která není vidět. Odpověděl jsem, že samozřejmě. A pak jsem beze slova pozoroval měsícem ozářené písečné vlny. Poušti krásná, dodal. A měl pravdu. Mám poušť od jak živa rád. To se posadíte na písečnou dunu, nic nevidíte, nic neslyšíte a přece něco tiše vyzařuje. Pouští tak krásná, protože má určitě někde schovanou studnu, pokračoval malý princ. Překvapilo mě, že na jednou tomu záhadnému vyzařování písku rozumím. Když jsem byl malý, bydlel jsem ve velmi starém domě. Vyprávělo se, že je tam někde ukryt, ukrytý poklad. Nikdo ho samozřejmě nikdy nenašel, snad ho ani nikdo nehledal, ale poklad celý ten dům očaroval. Dům zkrátka ukrýval tajemství. Ano, souhlasil jsem s malým princem. Ať už jde o dům, o hvězdy nebo o poušť, jejich krásu způsobuje to co je neviditelné. To jsem rád, že se s mou liškou shodneš, pochvaloval si. A protože usínal, vzal jsem ho do náruče a znovu se vydal na cestu. Byl jsem dojatý, jako bych nesl nějaký křehký poklad. Jako by na celé zemi ani nebylo nic křehčího. Ve světle měsíce jsem si prohlížel jeho bledé čelo. Zavřené oči, pramínky vlasů, které čehral vítr. A říkal jsem si, to, co vidím, je jenom slupka. Nejdůležitější je to, co není vidět. Na pootevřených rtech se mu objevil náznak úsměvu a já si ještě pomyslel, Moc mě dojímá, jak je tenhle spící malý princ oddaný své květině. Obraz té růže v něm září jako plamínek lampy, i když spí. A došlo mi, že je ještě křehčí. Lampu přece musíte dobře chránit, protože ji může zhasit i nepatrný závan větru. Šel jsem pořád dál, a na úsvitu jsem narazil na studnu.